Pokud se čirou náhodou nevyznáte v cenných papírech, obchodech na burzách, vůbec těch finančních věcech, a přesto byste třeba jako chtěli... ekonomie, jo? No, Ekonomie, jo. pokud byste jako chtěli třeba nakupovat, prodávat a moc o tom nevíte, my vám poradíme. Ano, nejenom ekonomii, ale taky výkonomy. Právě teď ve studiu BTV a my už tady máme naše hosty. Za výkonomy je tady přímo Martin Plaček, je to tak? Dobrý den. Konzultant výkonomy. Máme tady taky další hosty, máme tady vlastně partnery výkonomy v tuto chvíli, aby jsme to osvětlili. Romana Ljubasová, dobrý den. Dobrý den. No a taky Roman Polický, vítejte. Tak Dobrý a den. teďka to budeme muset vzít všechno pěkně laicky od začátku. Úplně. Ano, abychom tomu porozuměli. Asi se zeptáme nejdřív tady vás, jakožto vlastně stělesnitele výkonomy. A já vím, co se zeptáš. Pojďte nám to vysvětlit, co to je. Co to je? Výkonom je společnost, švýcarsko-německý koncern, který přináší na svět takovou zajímavou věc, a to je placení pomocí mobilních aplikací, a to kdekoliv na světě, v podstatě kdekoliv tam, kde je přítomen internet, a umožňuje zákazníkům čerpat výhody, které vlastně naši partneři jim nabízejí do svého mobilního zařízení. Moderně se tomu říká m-commerce. Když to dám do souvislosti třeba s normálně online placením, vyplníte číslo karty a tak dále, tak toto jakoby díky té vaší technologii nějak odpadne, nebo v čem je to třeba jako jiné, lepší? Je to celé daleko jednodušší, poněvadž zákazník, který přijde ke svému obchodníkovi, může zaplatit pomocí mobilního telefonu daleko rychleji, jednodušeji, nemusí vypisovat žádná dlouhá čísla, všechno je to tady evidováno pomocí takzvaných QR kódů, a stačí v podstatě, když ten zákazník buď si načte QR kód dané platby pomocí svého mobilní aplikace, nebo využije prostě kartu svoji personifikovanou osobní, kde vlastně ten jeho QR kód je, a to zařízení rozpozná, ano, to je tento zákazník, a z účtu tohoto zákazníka nebo na účet tohoto zákazníka bude přičteno tolik a tolik peněz. Takže buď to zaplatím přímo mobilním telefonem, nebo touhle kartou. Ano. Stejně tak, jak jsem zvyklý platit kreditkou, když to zjednoduším. Samozřejmě, ale jenom u partnerů výkonomy. Takhle můžu zaplatit. Ano. Ale funguje to, jestli jsem správně pochopila, celosvětově v nějaké míře? V současné době je otevřeno oficiálně 24 zemí, hlavně teda po Evropě, ve Spojených státech, Střední Amerika, je tam několik milionů zákazníků a ten celý systém se prostě rozbíhá. My jsme tady začali. Musí to být vždycky u těch partnerů. Jako dřív třeba v obchodech neměli terminály, chápu to dobře? Ano, před 30 lety v obchodech neměli terminály, dneska je mají Pak všude. už někde měli, tam už se mohl zaplatit. Ano. To znamená, u partnerů, kteří už jsou na výkonomy napojení, už takhle můžu zaplatit. Přesně tak. Jak zjistím, kde všude s tím můžu zaplatit? Je to velice jednoduché. Zákazník si stáhne do svého mobilního zařízení, prostě do smartphonu, si stáhne aplikaci zadarmo a pomocí služby, které se říká v mém okolí, vlastně jsou mu zobrazeny všechny obchody, které se nachází v jeho okolí. Může tam vlastně mít i svoji polohu, čili tady jsme teďka na výstavišti, můžeme se podívat, jak to vypadá třeba v Brně, takže ty obchody jednotlivé v tom okolí vidí. Je to důležité pro zákazníka, když někam pojedete, třeba do zahraničí, kde se neorientujete, potřebujete boty si koupit nebo prostě na večeři si zajít, tak si zadáte pomocí klíčových slov slovo restaurace, což třeba hlavně v Asii asi my tady vědět nebudeme, jak se řekne restaurace nějakým jazykem. Ta aplikace to přeloží a najde vám restaurace, které se nachází v vašem okolí. Vy si prostě na ně můžete kliknout, podívat se na jejich fotografie, podívat se na to, kdy mají otevřeno, podívat se, kde to je, a pomocí funkce radar vás vlastně ta aplikace navede k té restauraci. Takže mě to ještě jakoby poradí, kam si můžu jít něco koupit, to, co potřebuji, nebo třeba kam zajít na večeři. Ano. A ještě tím způsobem můžu taky zaplatit. Ano. Pořád používáte jednu a tu stejnou aplikaci, která, ještě jednou zopakuju, zákazníka nestojí ani korunu. Čem ještě jsou ty další výhody? Pochopil jsem tam to, že mi to nabídne třeba ten obchod nebo tu restauraci, ale
Ty výhody jsou pro toho obchodníka, je tam celá řada výhod. Za prvé má veřejný profil, který nemusí platit. Obchodník, aby mohl poskytovat tuhletu službu, tak si musí stáhnout obchodní aplikaci do svého mobilního zařízení, nebo se může prostě pořídit něco takového, co tady nabízíme, což je v podstatě elektronická pokladna. A pomocí té elektronické pokladny potom ty transakce provádí a jeho investice je 99 € historicky, čili nejedná se o žádné obrovské investice do toho, aby tuto službu mohl poskytovat. Čili 99 € do toho vloží na pořízení té aplikace a potom toho zákazníka osloví tím, že mu řekne: zákazníku, když ke mně přijdeš, dostaneš u mě takovou a takovou výhodu, a my tady tomuto způsobu říkáme vlastně poskytnutí peněz zpět, neboli poskytnutí takzvaného cashbacku. Pojďte nám to vysvětlit tak nějak laicky. Co to znamená, dostanete peníze zpět? Zákazník, my máme tady jednu obrovskou výhodu v České republice. My jsme národ cashbacků, když to takhle nazvu, ale v České republice se tahle služba nazývá sleva. Čili už asi víte, kam to míří. Rozdíl mezi slevou a cashbackem je celkem jednoduchý. Sleva je v podstatě zákazníku: přijď ke mně, stojí to 100 korun, ale já ti dodám za 80. Cashback je na první pohled to stejné, nicméně obchodník říká zákazníku přijď ke mně, stojí to 100 korun, zaplatíš mi 100 korun, ale já ti 20 vrátím. Proč? Proč? Poněvadž to, co vlastně přináší výkonomy lidem, jakoby ulehčení toho života, je, možná znáte z vlastního případu, když otevřete svoji peněženku, tak kolik tam máte věrnostních karet. Je potřeba si uvědomit, že ty věrnostní karty jsou karty obchodů. Obchod dává svoji věrnostní kartu zákazníkovi. Výsledkem je karetní chaos, kdy prostě lidé mají 20-30 karet v peněžence, pak jsou lidé, kteří to naprosto ignorují, protože něco takového nejsou schopni akceptovat. Takže výkonomy to celé otočila. Obchodníci, pojďme se domluvit, dejme zákazníkovi jednu jeho kartu, jednu jeho aplikaci a my mu na tu kartu všichni budeme poskytovat slevu nebo cashback v tomto případě. Výhoda, ten užitek pro toho zákazníka je ten, že když ráno vstanete, koupíte si v obchodě snídani, načtete si cashback 20 korun. Pak jdete na oběd, načtete si cashback 30 korun. Pak jdete k holičovi, pak jdete sportovat, plavat, prostě do kina, všude si načtete takovouto drobnou částku. Výsledkem je, že večer tam máte třeba 200 korun, zajdete si někam tady do sauny a tím cashbackem zaplatíte v té sauně. To znamená, že vám se stala jedna věc. Vy nemáte v peněžence rozdělaných 20-30 věrnostních karet, na kterých máte drobné malé částky, které nejste schopen využít, ale vám se ty malé drobné částky sdruží do jednoho účtu, takže v reálném čase... Takže tohle je jakoby 30 karet. Tohle to je jakoby všechny karty do budoucna. To je 30 karet, jo. Ano, přesně. Zatím tedy pouze ty, které se účastní toho programu. To je naše práce teďka ty obchody tady vytvořit a vlastně ten program uvést v život. My jsme mluvili o zákazníkovi, ale jsou to taky partneři, kteří jsou dnes tady. Tak jak byste se dostali do této společnosti Výkonomy? Já začnu. Já jsem na trhu krátce, teprve 5 měsíců, a hledala jsem kanály, jak oslovit co nejvíc uživatelů pro svůj produkt. A když mi představili Výkonomy, tak jsem řekla, to je úžasný. Oni si mě lidi najdou právě proto, že partneři těch partnerů nebo zákazníci už cizích partnerů hledají, kde můžou vlastně všude s tou jednou věrnostní kartou se pohybovat. Takže oni mě najdou prostřednictvím toho, že už jiní partneři vytvořili vlastně díky ostatním partnerům budu vidět i já. Díky mně budou vidět ostatní partneři a vlastně společně o ně budeme pečovat. Takže mně se velmi líbil i design, že můžu mít vlastní kartu, že vlastně já budu jedna z těch náhražek 30 karet a moje karta bude v peněžence každého zákazníka a on s tou kartičkou půjde právě do těch restaurací, kaváren pro můj produkt, zastaví se v autoservisu, pak půjde do kina a pořád každý den bude vytahovat tu moji kartičku s tou mojí reklamou a to, že já mu poskytnu vlastně cashback, ne, že mu okamžitě něco slevním na místě a ušetří 100 korun, ale já jsem se rozhodla dát velkorysý cashback, takže přitahuju pozornost a vlastně to, že on s tou mojí kartičkou pořád se všude pohybuje, tak mi dělá obrovskou reklamu a já se mu vlastně dostávám přes mobilní aplikaci neustále do podvědomí a když budu já ta jedna místo těch 30, tak to pro mě má obrovský smysl.
Takže pro mě to bylo jednoznačně ano. Může dostat ale jenom jednu kartičku v economy u toho jednoho svého obchodníka a tu už pak používá všude? Co kdyby šel taky někam do economy a už bude mít dvě? Když bude mít dvě, tak by měl, ono to nejde, poněvadž by musel mít jakoby druhou identitu. Identita zákazníka je hlídána pomocí e-mailové adresy a nemusí vyplňovat žádné osobní údaje, jako je adresa, bydliště a podobné věci. Nicméně zákazník se samozřejmě může stát, že dostane kartičku od dvou obchodníků a to se časem i stávat bude. Ale většinou oni lidé mají už ten svůj první účet, mají tam nějaké peníze a vlastně toto by bylo zarožení. Už pokračují všude jinde. Už pokračují všude jinde. Čili ta reklama toho obchodu zůstává v peněžence a v mobilní aplikaci toho zákazníka. Takže tam, kde ten klient poprvé přijde k economy, k té kartičce, tak tam zůstává a to už pak působí všude. Navždy historicky. Co samozřejmě náš další host, jaké vy s tím máte zkušenosti, proč vy jste se přidal tady do toho systému? Máte speciální mikrofon. Dobře. Já vlastně jsem tady za malou kavárničku v Prostějově na náměstí a já už jsem se samozřejmě v minulosti setkal se spoustou všelijakých slevových systémů, několik jsem jich i využíval, ale většinou to skončilo tím, že po nějaké době přestal mít třeba personál v té prodejně o tom vůbec povědomí, protože většina zákazníků po čase vyhodí ty kartičky z té peněženky, protože jich tam má moc. Když je nevyužívá každý den, tak prostě to je neúnosný nosit sebou. A tady ten systém mě nadchl v tom, že je to jednoduchý, je to v telefonu, takže nemusím nic mít vlastně v té peněžence. Prakticky se může stát i to, že ani v tom obchodě nevytáhnu tu peněženku z kapsy, protože stejně ten telefon mám v ruce a mám tu aplikaci, taky vlastně ani nepotřebuji. A nadchlo mi to taky tou nadčasovostí, protože mě zajímají ty moderní technologie, protože dneska už využívá spousta lidí ty smartfony a pořád se to šíří dál, přibývá procento lidí, kteří využívají ty smartfony. Jestli to dobře chápu, tak možná tady ty karty, které jsou v té velikosti kreditky, to je možná jenom taková přestupná stanice, ne? To asi směřuje právě k těm smartphonům. Karta není přestupná stanice, karta je spárovaná s tím smartphonem, je to v podstatě je jedno, jestli se použije karta nebo smartphone, to je dohromady. A že vám to řeknu ještě jednodušším způsobem, vlastní technologie, vlastně hodinky, které vlastně jsou schopny skenovat QR kód se vším všudy, tady tyhle terminály a další věci. Ale ta karta je důležitá z jednoho prostého důvodu. Já třeba osobně radši používám kartu, protože představte si reálnou situaci stejně v obchodě, máte ty tašky, a teď máte vytáhnout telefon, naťukat si kód, nějaký svůj kód, pak ještě spustit aplikaci a něco skenovat. Radši vytáhnu kapsičku, z kapsy vytáhnu kartu, naskenuju svůj QR kód a je to hned hotové. A navíc, kdyby se vám vybila baterka třeba zrovna. Tak, třeba to je jedna věc. Takže důležité je ještě potom to, že s telefonem asi plavat nepůjdete, toto si dáte do plavek a máte sebou prostě peněženku, se kterou můžete platit prostě na plovárně. Co se týká nějakého zabezpečení, co když mi ukradnou telefon? Když vám ukradnou telefon, tak může ten dotyčný na váš účet sbírat cashback, to znamená, bude vám sbírat peníze. No, ve chvíli... to je sice udělal pěkný, ale úplně nevím, jestli bych to ocenila. Tak, když bych sbíral hodně, tak by se vám to asi líbilo. Ve chvíli, kdy ale on chce platit, tak musí zadat svůj PIN, a bez toho PINu prostě z toho účtu ty peníze neodejdou. Čili je to chráněno naprosto takovým tím standardním způsobem, jak jsme zvyklí. To znamená, když člověk chce platit cashbackem, který má načtený, musí zadat svůj PIN, bez toho nezaplatí. Jaké jsou po těch měsících ty vaše zkušenosti, co by partnerů, tedy co jste tam našli novýho? Chodí lidi s kartičkami? Já jsem to naučila svoji úžasnou asistentku, ona to pak naučila mě. Já k těm IT technologiím nemám tak blízko, mě vyhovují právě ty kartičky. A já se zkouším stávat i uživatelem, to znamená nejen obchodníkem, takže už jsem si někde načetla i vlastní cashback. To znamená, že zjišťuju, co oni vidí ti klienti. A ano, poskytujeme, protože jak jsem řekla, já jsem vystřelila na trh s vysokým cashbackem, takže jsem dobře vidět, využívám toho, že Economy je mladá firma stejně jako já a vzájemně se úplně báječně doplňujeme. Oni to všichni umí líp než já prostě k těm IT technologiím ten vztah nemám a já s každým novým zákazníkem se to vlastně ještě lépe učím, ale přijde mi to jednoduchý, dá se říct, že se to ve 3 tazích nebo ve 2 tazích uskutečně. Pořád to ale u mě supluje ta asistentka. Jak to máte vy jako v takovém běžném prostředí jako v kavárně? No zatím jsme se setkali jenom s pozitivním ohlasem.
Zatím jsme nerozdali tu kartičku moc lidem, ale co jsem měl možnost už vlastně ukázat zákazníkům, tak zatím byli nadšení. Samozřejmě zatím není moc těch míst, ale to teďka je ten nejdůležitější asi faktor, navázat kontakt s dalšími obchodními partnery. No a byl už u vás někdo, kdo utratil bonus? Jasně, samozřejmě. Máme vlastně ten terminál asi měsíc na kavárně a samozřejmě už tím i lidé platí. Ale hlavně měli jsme tam už i podnikatelskou snídaní. No a tam samozřejmě to vzbudilo velký ohlas, protože, jak říkám, jako už já jsem investoval do nějakých systémů slevových a fungovalo to chvilku a potom zase ne. A musí člověk investovat pořád znova. Tady to vypadá, že by to mohlo fungovat celosvětově a do budoucna ten m-commerce prostě stejně vítězí. Takže když něco nahradí 30 karet, tak prostě ten podnikatel nemá důvod se tomu bránit, když už zaplatil spousty investic do jiných systémů, který... Dokonce mám v peněžence i platební kartu od banky, kde je logo nějaké firmy, ale když jsem se na to v obchodech ptal, tak i když měli tu samolepku na dveřích, tak mi nedokázali jako vysvětlit, o co se jedná, protože ty lidi už na to zapomněli. A ta banka mi to taky nevysvětlila, jak to vlastně mám používat. Takže toto asi bude gro toho, Zřejmě, že ano. žijeme v té záplavě slev a karet. Je to tak? Jak bychom mohli to povídání uzavřít? Žijeme v záplavě slev a karet, ve které se zákazník přestává orientovat a proto to ztrácí význam. Ve chvíli zákazník prostě neví, co a jak, nemůžete použít, má toho moc. Výkonomy zjednodušuje zákazníkovi naprosto přehled na trhu, čili on přijde do obchodu a ví pomocí smartphonu, jaký dostane cashback, v jaké výši a hlavně se mu to všechno načítá na jeden jeho účet, který potom může použít. To znamená, nemám 20 slev na věcech, které nejsem schopen využít, mám to všechno v jednom účtě a můžu to využít třeba dneska večer. A to je to, co toho zákazníka zajímá nejvíc. Děkujeme za osvětlení téhleté nové technologie a přejeme samozřejmě hodně spokojených partnerů a uživatelů. Jestli tohle je tedy krok do 21. století, tak díky za osvětlení té situace.